Písečtí hasiči budou nově využívat požární vozidlo s ramenem dlouhým 27 metrů. Požární Tatru, která dosud sloužila na Temelíně, věnovala jeho českým hasičům společnost ČES. Vůz je v perfektním stavu a v písku určitě odvede dobrou službu. Na sundávání rampouchu nebo schazování sněhu ze střech jsou letos písečtí hasiči dobře připravení. Díky ČESu teď mají k dispozici požární Tatru 815. Primárně je toto vozidlo samozřejmě určené k záchraně osob. V písku ale určitě najde i další využití. U nás zahálet tahle výšková technika nebude a nahradí tu naší původní plošinu, která už je zhruba 2 roky v tom nepoužitelném stavu mimo provoz. Rameno se skládá ze 3 částí a je ukončeno košem o nosnosti 360 kg. Na maximální výšku 27 metrů se vysune do 5 minut a po připojení čerpadla může vůz sloužit i k hašení požáru. Vozidlo, které dosud sloužilo pro požární ochranu elektrárny, mohla společnost ČES věnovat díky obnově vlastního vozového parku. My jsme do elektrárny Temelín koupili novou plošinu v letošním roce, která je modernější, která odpovídá současným požadavkům na tuto techniku. Přišlo nám přirozené, že plošinu, kterou vyřazujeme z našeho majetku, tak věnujeme v regionu. Jsme rádi, že ta spolupráce s ČESem, která už byla nastartována před několika lety, pokračuje a věříme, že bude pokračovat dál. Energetici na jihu Čech darovali v pořadí už 3. požární vůz a celkem 21. úžitný automobil. Petra Říhová, Jihočeská televize.